Dámy a pánové, naším dalším hostem je Carlos Vémola. Dobrý večer, Karlosi, co to je, prosím vás, za nádheru? Já jsem si dovolil vám přinést, protože víte, že já jsem úplně magor do těch krokodýlů, žraloků, rybiček a do zápasení, tak jsem vám tady přines vlastně oktagon. Oktagon, kde jsou dvě rybičky, jedna tady krauzináda, nebo krauzinka, druhá Vémolice, podívejte, Vémolice, s rukavicema, tady máte fotku. Je to pravda. Vémolice. A já, protože jsem takový dobrák, tak já jsem to radši přepažil, protože oni vypadají krásně. Ale rvali by se, jo? Oni by se zabili. Oni se poperou, takže já mám pěkně oddělat. Tak Kraus by vyhrál, byl by pokoj. On je to takový agresor, on je malý, ale agresor, jo, takže... No, tak to je krásný, to vám děkuju moc krát, to je úžasný. No a když jsem tady zaslech, jak jste... A proč je tohle první krém před holením? Protože jak jste tady... Protože krém po holení má každý, ale krém před holením mám jenom já. Jo. A můžete si tím holit úplně všechno. Já jsem si všiml, že se holíte teďka tady po té... V karanténě jste se neholili, teď se holíte. A nadával jste tady na ty roušky, tak jsem si dovolil vám přinést pěkný roušky. Já na ně nenadával, já jsem je propagoval, ale... Aby vám slušili, tak jsem vám tady vzal jedno KTVčko. Aha. Akorát nevím, jestli jsem vzal XL-ko dostatečně velký, máte ten nos větší, aby vám to bylo. A tady mám oktagonáckou a ta by vám slušila si myslím moc. Tady takhle máte... S takový trenýrečky, jako... No, to si takhle natáhnete a jste úplně celý, teďka řádí ten koroňák, tak jste jako úplně... to mám přes celý ksicht, ale... Přesně, tak. To u nás... Jako to vy máte takový džouky, jako zápasnický. No jako takhle, jo. Takhle je to úplně ideální. Tak to vám děkuju. To vám děkuju moc krát, to je krásný. A tady ty rybičky. A co je tohle to tady? To jsou světýlka, jako... to si pak strčíte do zásuvky, aby to bylo přímo jako v oktagonu. Jsem to si urval, že? Ne, ani ne. Tady propukla úplná pohotovost, hele. Já myslel, že jdou z hygieny, nebo... Vy jste se asi setřel ten make-up tou rouškou a to je pak problém. No, pak vypadám o rok starší. Což je nepřípustný. Ale, no tak to je krásný, to vám moc děkuju, to je takový úplně raritní dárek. A unikátní to, nebo to tam vyrábíte někde? No to já vlastně, jak ty ryby miluju, tak jo. Vyrábíme teďka vlastně tohle tenhle, ten MMA Fish Tank, ten je... To bylo jenom pro mě. To je pro vás, podívejte, show je na Krause. No to je, to je originálně pro vás a tohle vlastně to je jak... V tom oktagonu světýlka, to se pak strčíte do zásuvky, jo. Máte tam filtraci, aby nebyla ani moc, ani málo pro ty rybičky, budete to mít krásně čistý. Já to teď musím dát tadyhle dozadu, protože jinak by lidi koukali na to a ne na vás a na mě. Však to jste vy a já tady. Já vím, ale v takový rybí podobě, ale já to dám semhle, ale děkuju moc, ale to teda úžasně, je to unikátní. Chcete to podat? Jo, jestli byste byli tak hodnej. Je to unikátní. Děkuji. Já vám taky naleju, tak já jsem koukal, vy máte taky talk show, že jo? Taky, a tak jsem se s váma nechal inspirovat, vy máte vlastně krauzinádu, tak já míchám Vémolici, no jistě. Já jsem to koukal. Já jsem nad tím přemýšlel, že vlastně já jsem tady dneska po druhé, pak jsem tady byl ještě jednou s Lelou, vlastně skoro jako kdyby po třetí, taky už byste ke mně mohl někdy přijít. Taky bych, on talk show má dneska kdejakej dědek, ale... No, ale já mám hlavně sportovní talk show, tam jsem koukal, jenom velký sportovci a vy jezdíte jako skvěle na koních a nás čeká brzo jako jezdecký díl. Ale vy to děláte dobře, já jsem to koukal. Děkuju vám, od vás taková pochvala potěží. Já se to dělá dobře, dokonce možná až přestanete s těma rvačkama, že to bude jediný, co vám zůstane. No, tak já doufám, že vymyslím ještě něco lepšího, no, tak uvidíme. Tak počkejte, Karlosi, a teďko, co se to teda přihodilo všechno? Tak jste byl nemocnej. Co se přihodilo po té době? Od té doby, co jsme se neviděli. Já jsem se nechtěl jít, protože... Já vám to řeknu. Od té doby, co jsme se neviděli, a já to aj propagoval, jak se porvete s Attilou, že to... Tak to nedopadlo. No, to se stane, to je sport, no. To dobře. Nedopadlo, no, bohužel. Dobrý, tak co? Pak ale koroňák.
No jedna ráno za druhou, pak koroňák. Ale jste chytil, ale vy jste chytil těžkou verzi. Jestli jsem, to je otázka, jestli jsem chytil těžkou verzi, nebo protože jsem trošku jako blázen, protože před tím koroňákem já jsem se snažil, v Londýně jsem byl, abych sem nepřijel za dětma. Děti jsem odizoloval, přivezl jsem je z Londýna sem, přijím tam skončila škola, dal jsem je mámě a já sám jsem jako pracoval. Já jsem trénoval, připravoval jsem se na zápasy. Já dělám hodně seminářů pro českou policii, pro vojáky, pro hasiče a tak dále. Věnoval jsem se těm lidem, nepřestával jsem, byl jsem jako furt tak nějak všude. Když děláte seminář pro policii, tak to je jako jak servát? No, právě že ne. Já jsem, ne, že bych se s těma policajtama chtěl srovnávat, ale já bych to zase neurval. Já to dělám s Robocopem Tomášem Peleškou, který je vlastně ve službě 20 let. A já když jsem dělal na dveřích, to ne, že bych tu práci chtěl srovnávat s policejní, ale vždycky mě šlo o to, abych toho člověka dokázal vyvíjet z klubu, abych ho toho nezmátil a aby se mi nic nestalo. A těm policajtům, těm jde o tu samou věc. Oni ty lidi chtějí spacifikovat, aby jim co nejméně ublížili a my je učíme ty chvaty a v kombinaci vlastně mě a Tomáše Pelešky, kdy on má 20 let zkušeností s tím poutáním a s různýma těma zbraněma, tak se vzájemně doplňujeme a myslím si, že to funguje. A tím jsem chtěl říct, že furt jsem tohle to dělal a byl jsem mezi lidma. No. A tak ten koroňák se mě vyhejbal, takže jsem měl štěstí. Děti jsem nechal uklízený, protože vím, že jsem se vlastně té veřejnosti nevyhejbal. No ale pak jsem si zranil koleno. Před zápasem. Připravuju se před koroňákem právě. Před koroňákem koleno. A já jsem se připravoval na Babu Jagu, mě čeká teďka nějaký zápas, Jaga. Terminátor se musí vrátit, Baba Jaga. A urval jsem si koleno. Takhle, měli bychom vysvětlit, že Baba Jaga je chlap, že jo? Aby... No, oni to jako všichni nevědí tady. Baba... Jinak to vypadá, že jste přešel na ženský pokud. Ale... Baba Jaga je chlap. No, a toho se... Mikulášek. Mikulášek. No. Taky přesně, jak se jmenuje. Nějaký Baba Jaga, to je jedno, někde zkrátka. A vy už si vyhrožujete, to k tomu patří, takový ty vzkazy. Tak mě dneska vyhrožuje kde kdo, ale víte, co je krásný, že vlastně o mě vyhrožuje, o mě vyloženě sere tenhle ten člověk. A já ho můžu zmlátit. Já vím, ale... A já ho můžu zmlátit, až je za to dostanu zaplacen. Není to krásný, že? Já vím, je to krásný. No hlavně byste ho zmlátil, abyste tam nezůstal ležet. No, ale... Hele, je to krásný, ale já to beru, že to k tomu patří, to hecování. Já ti ukážu, já ti tak rozbiju držku a ten druhý tobě, ty se mnou, to je tvůj životní zápas. Vás by to taky bavilo, že jo? Vlastně... Taky no, ale já to můžu říct jenom některým lidem. Jsou asi dva na světě. No. Vy tomu teďka vlastně rozumíte, protože no, to tak vy jste natočili jednu z nejlepších za mě reklam, která by byla na zápas poutávku, století u poutávku. No. Mě to strašně bavilo, strašně se mě to líbilo. Já to taky dělal, protože to bylo na tohleto. Jo, proto. To mě teda celkem mrzelo, že mě potom šéf říkal, no jo, ale Kraus za to dostal větší honorář, jak by za tylou za ten zápas dohromady. Já jsem prostě chcel, to mi dáte, on mi dal pěkně a jsem řekl, no, to hezky. No, mě nevím. To se máte, takže... No, byl člověk, no a tak, když jsem tohle zjistil, tak proto začínám točit Carlos Show a taky nějaký reklamy jo, takhle, a tak dál, protože, si, jo. protože v tom ty prachy asi jsou. No, a abych dokončil toho koroňáka, tak jsem si urval koleno a říkám, doktore, co s tím? On říká, na to musíme zoporovat. Já říkám, já mám za měsíc zápas. No, že já to zvládnu, že jo, a vždycky Terminátor. Vyměňujeme součástky, jedeme dál. Tak jsem šel... Pořád to nepůjde, ale dobrý. Ale tak jsem šel na operaci a... Říkám, doktore, můžu si tím zápasem ublížit? A on říkal, já jsem vám tam všechno vyndal. Já jsem ten meniskus dal pryč. Tam už nemáte co urvat. Už se není co rozbít. To už vás bude jenom bolet. Bude vám z toho blbě a bude vás to bolet. Říkám, tak to prostě zkousnu. No. To dám, tu bolest přežiju. A začal jsem trénovat a začal jsem makat. A abych se na ten zápas připravil, protože přece jenom měsíc před zápasem takovýhle zranění a byl jsem hlavně doma. Nedělal jsem tyhle ty semináře, nechodil jsem nikam a začalo mě být docela jako blbě při tom tréninku a hodně blbě. A volám doktorovi, říkám, mě je fakt špatně. A ten doktor říká, no tak jako, co čekáte čtvrtý den po operaci? Ještě Darko, za tohle vám špatně bude. Ale čím víc budete trénovat, tím víc si na to tělo bude zvykat a tím víc se to bude uvolňovat. No tak samozřejmě já, že jo, blbec. Tak makám, rvu to, až jsem z toho kola skoro spadl. Říkám, doktore, to úplně jako není normální. A čím víc makám, tím víc mě hůř. Až jsem se úplně odpálil, úplně odvařil. A myslel a co jsem, to je úplně odpálil? Že jsem skončil jak Lazar v posteli 3 dny 40 horečky a myslel jsem si, že to je jako vlastně po té operaci. Jo, že to je od toho kolena. Že to je od toho kolene, že no, jsem to přehrál. Od koroňáka. Ale já jsem chytil toho koroňáka, když jsem nikam nechodil. Viděli jsme se v Londýně naposled? V Londýně jsme se viděli, ano. Tam byla vaše partnerka, kterou já mám strašně rád, my si rozumíme. Vidíte, já za váma cestuju až do Londýna všude. Lela. No, přede mnou jste tady probíral celkem dlouho vztah, tak jsem myslel, že bychom se třeba bavili o něčem jiným, o zápasení nebo o tom Mikuláškovi, o tom Koroňákovi, plno zajímavých věcí se stalo. Já jsem se původně těšil, že přijde Lela s váma, pak jsem se dočetl, že asi ne. Ona je doma s malou, ona musí hlídat, ona je doma. Nemáme hlídání. Nemáte hlídání. Já to mám prostudovaný dobře, jo. Takže,
Znám i tu Instagramovou zprávu, kde to začalo všecko. Mám ji tady sebou, když tak pak. To není pod... Mám to blbne dneska té televize. No, já to tam... To tam, když tak nějak dorvem, ale zase... Jsme kamarádi, tak vás tady nebudu devastovat. No, jsme kolegové dneska už vlastně, že jo? No tak v tomhle průseru nejsme kolegové. Tam jste si se Lila ztratila trpělivost a konec. To jste si taky přečet. Jak napsala. Jo, jo, jo. Jak ty narosky a napsala. A ty dvě kurvy, co s váma letěly, ty vás fotěj. To jsem si taky přečet. No. Taky, my si teďka jako dopisujeme přes ty... A teďko ještě pro mě to těžký, protože to je Lila. Pak máte dceru, to je Lila. Lily. Lily. Lila no, vidíte, Lily. Já v tom... No. A pak je ta Lulu. Co to napráskala všechno? No vidíte, z Lulu, z Lulu byl ten malé. No ne, z Lulu nebyl žádný barel, protože Lulu ani nevím, jako kdo je, ale ono těch Lulu... Tak já vám řeknu, kdo je Lulu. Poslouchejte, těch Lulu... Já vám řeknu, kdo je Lulu. Těch Lulu tam jako bylo víc. Víte, Lulu, co... je Zdenka Černá. No. A víte, co se teďka děje? Tam těch Zdeněk Černých a různých podobných se objevilo teďka najednou asi 15. Jako podívejte se na mě, jo. Ne, asi protože, 15. Ne, protože ty napráskala Plastic Queen. Jo, a to vůbec nevím, kdo je Plastic Queen. To vám taky a oni řeknu. Se ke mně teďka všechny ty holky hlásej. Víte, co bude průsera? Víte, kdo je Plastic Queen? Víte, kdo to je? To je Eva Feurajzlova. Ne, ale tak je to takový delikátní, že jo? No. No a to může mít výsledek na ten zápas, kurník. Teďko ta no, Lulu ta... je strašně podobná Lele. To asi nedělejte ani strandu, to je koště nějaký. No viděl jste ji? No já vám ji ukážu. No já to ani nechci vidět. Ono si na ní vzpomenete, hele. Možná vám bude povědomá taky. Já ji tady mám někde. Teď vypadají obě stejně. A to zas neurážejte moji krásnou paní. Lele je ne, krásná. Ne, já ji nechci urážet. To jako pozor. To ale jsou si podobný. Jedné bych úplně nesrovnával. Ne. Ale mně přišli podobný, tak ono je to taky tím, že obě mají ty prsa. Tak vy to potřebujete, ty prsa, ono to, že jsou podobný, ono většina mých partnerek a ex-partnerek byly jako podobný, blondětý a silikonový, no. Já to mám jako přes kopírák celoživotně, ale... Vy prostě chcete blondýnu se silikonem. A co ještě máte za požadavek? Já jsem takový skromnej celkem, no. Já to moc nechci. Hlavně by byl doma klid, no. Jo, jasně, jo. A takhle bílej silikon, ale ať ho je dost, ne? Čím víc, tím líp. Čím víc, tím líp. No, a víte, co mě napadlo, já když jsem na to koukal. Na co? Na tyhle ty partnerky všechny, nebo ty... Jak všechny? No tak dobře, ty podezřelý i ty... Podezřelý, pozor, no, podezřelý. Ty podezřelý. Tak ono je vlastně, já jsem si pak říkal, že vás trošku chápu, Carlosi, protože děkuji. Oni vypadají taky jako tak, jako zápasnický něčím, jako že mají prostě kus tý svalový hmoty. To nevím, vypadají ty ostatní, protože ty paní já neznám, ale Lela to je jako hodný, křehký stvoření. No to je, já vám můžu dělat mediátora. Koho? Mediátora. Co by to znamenalo? Myslíte finančně nebo věcně? Radši věcně, protože u vás finančně to byl hrozný průser. Chápete, ne, že já vám skoro před rozvodem, že jo, vy to znáte, ty tam jste rozvodový, sám jste rozvedený? No, ale já bych vám to mohl vyjednat. Co vyjednat? Smír. Jo, smír. No to by bylo super, tak já si třeba pozvu do Carlos Show s Lelou. Co vy na to, že bychom si tam jako ve třech o tom popovídali, vy nám no, to... ale abychom tam nebyli s Lelou zakrytény, sedek, vy si tam budete dělat jako to? To určitě ne. Já tam půjdu. Zatím tady jsem zakrytý na dneska doma. Ale můžeme se domluvit, že když dodržíte tenhle princip, že to bude takový pokus mediační, o smír jako, a Lela bude muset mít ochotu přijít, ona je hodně naštvaná. No, to jste se taky dočet spíš z médií, ne? No, protože tak mě stačí ty její vzkazy, hele. No, ale víte co, ona totiž Lela, jako, kromě toho, že skvělá máma, tak ona jako celkem rozumný člověk. A já no, poprvé v životě, my jsme se jako domluvili celkem normálně a po všech těch fopách, co jsem v životě měl, jsem si myslel, že budu mít celkem normální rozchod, že každý
si jako půjdeme tou svojí cestou, ale ty média z toho udělali takovou věc. Ale média mě nezajímají. Ale Centerová řekla tohle, Vémola řekl tohle, ale já jsem nic neřekl. Ale Lela taky ne, my jsme se domluvili, což o tom ani moc nechci mluvit, že jsem mi slíbil, že my se o tom přes média bavit nebudeme. No. Ale pojďme se domluvit, že pokud přijdete do mé Carlos show, tak já pozvu vás a Lelu a tam si o tom popovídáme. Domluvíme smír a všichni budou happy, hlavně já budu ale happy. Ale to bychom tam měli být jenom my s Lelou. Jo, takhle. No co takhle, no přece tam nebudu s nějakým potom jako fotbalistou, hokejistou. No ne, jenom vy s Lelou, jistě. No, tak musíme udělat speciální díl. Carlos, Lela a Honza. Těším se na to. Domluveno. Carlos Vémola.